Tak, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa zajímavosti o hře. Tentokrát budu dělat zajímavosti o hře Empire. Hra Empire od Total Waru byla vydána v roce 2001. Tato hra se odehrává v novověku, takže může se odehrát za mnohé frakce a národy. Například za Francii, Velkou Británii, Rakousko, Uhersko, Prusko, Rusko, Švédsko a tak dále. Ve hře Empire je samozřejmě mod, ve kterém si můžete stáhnout americký mod, který můžete si zahrát historii Spojených států. Od prvních usadlíků až po 13 kolonií, po válku za nezávislost až po stav Spojené státy samotné. Poněvadž v Americe nebyli jen Američani, tedy přistěhovalci, byli tam hlavně Indiáni, která jsou vlastně jenom v novověku. Potom už je vyhlazovali a tak dále, ale to je vedlejší téma. Případně můžete zde hrát za různé národy Indiánů. Například za národy Cherokee, národy z Plání, národy z Puebel a samozřejmě Irokézy. Je hezký, že jsme si o hře Empire řekli o všech národech a tak dále. Ale proč vlastně ji hrajeme? Minimálně teda já a my další miliony lidí, ale každopádně v této hře zkoumáte technologie, válčíte, děláte diplomatické dohody a vaším cílem je, aby se vaše frakce stala tou nejmocnější na světě. A musí být rychlý, aby vás nějaký jiný stát nepředběhnul. Tak, jsme na konci videa, dámy a pánové. Možná se vás dá krátké, ale sehnávat ty informace, to je fakt na zbláznění se. No každopádně. Moc krát vám ještě jednou děkuji za 300 odběratel, tak skvělý. Ale musím taky poděkovat všem mým kamarádům, kteří natáčejí na YouTube. Tedy chci zmínit pana Historika a pana Kaktuse. To je vlastně Kaktus 1050, no každopádně. Určitě dejte like a odběr a napište do komentářů, jakou hru bych měl natočit jako další. A nebo případně stream. Živý stream. Určitě dejte v těch komentářích, dejte like a odběr a mějte se u dalšího videa.